Čau lidi, tady vás vítá Luky Krajem a v dnešním videu bych vám chtěl ukázat FC Mobil. Je to taková fotbalová hra, která mě opravdu baví a dneska si doufám zahrajem i nějaký ten zápas. Takže půjdem tady asi do Pitch Beach. Tady půjdem zatím na trénink a ukážu vám, jak to jakoby takhle jakoby je, jo, tahle hra. Přizváme, tak by jsem si stáhl. Takže, a můžem. Tady je trénink, že musíte jakoby, aha, to už je konec, že musíte jakoby mít jako přesty, nebo jakože tam je taková, no ne brána, ale jakože dva kužely takhle vedle sebe a to musíte projít do nějakých asi 20 sekund to tam bylo. Teďka jdeme na další trénink. Jo a tohle to, že musíte trefit tyhle boxy a tam ty pointy, to jsou jakože to jsou takový jakože pointy, který jsou jakože musíte je ztratit. Jako ty boxy. Špatný v tom docela teďka. Jako jinak mě to hodně baví. Ale ne! Ne! No, ještě. Poslední. No, dobrý. Tohle jsme splnili, mě to teďka moc jakože nejde, ale jinak mě to určitě baví. A být vama, tak bych si to teda stáhl. Teďka jdem na zápas proti Bayern München, nebo no, já nevím, jak se to úplně řekne česky, nebo jako tak. A jako teďka mám jakoby zápas, jo, hraju a mám jako vyhrát a jestli nevyhraju, tak nedostanu jakože žádný pointy nebo tyhle ty. A mám 102 jakože hodnocení toho. No ne, mě teďka sebrali. A musím vyhrát, ano, musím vyhrát. Ale mě teďka sebrali míč. Jo, dobře. Tak, tyhle nahraj, ne. Vem to. Jako lidi, když prohraju, tak jsem mega naštvaný. To jsem jako vždycky. Nemůžu tam moc jakože sklouzávat. A co? Takže, ne, jak penalty? Tak to nic, no. Když jsem to chytil, ne? Ukáž. Jestli jsem to chytil. Jemu to tam prošlo mezi nohama. No tak to nic, no. Ach jo, tyjo, tak to jsem fakt smutnej. Ale je to 2-2, takže je dobrý. No a pojď. Oni vzali zas míč. No a musím rychle. Tak. Ježiškovi v oči. Jestli jako, že to někdy hrajete, nebo jestli to někdo zná, tak jako napište mi do komentářů, jestli jako vás to baví nebo ne. A mě to strašně baví. Jo, a gol. Di Maria dal góla. Tak jo. Takže ještě chvilku. Ale bohužel jsem si jakože na tohle video nešetřil jakože ty coiny, že jako nemůžeme, nebo ty jako gemy, že nemůžeme otevírat jakože nějaký ty peky. A pojď, Bellingham. On to chytil. Ach jo. Ne, skoro. No, tak zatím jako nic moc. Jo a v příštím videu to doufám otevřeme, jo. Doufám jako.
ale doporučuju vám se podívat na Lucky Krem. Jo, teďka tam jsem natočil jakože nějakou Spartu a fakt vám to jakože doporučuju. A pojď. Hezký Bellingham, no konečně dal góla. Tyjo. No, helejte, tohleto. Podle mě to byl hezký gól. Tak jo, tak jdem dál. No vem to. Jo, dobrý. No a pojď Di Maria. Vem to, Ježkovi v oči. Dobře, vyhráli jsme 4-2 na FC Bayernem, jo. Jsem vyhrál, tak tady se otevřeme nějaký ty pitch beats packy, tak jo, a ještě jo, a ještě tohleto by jsem chtěl jako to ukázat, jo. Takže tady si to jakože jsou to takový šachy, nebo ne úplně šachy, že jako když si to koupíte, tak jako můžete dostat nějakou odměnu. Tak to je hodně dobrý tohle. Zrovna tohle je dobrý. A pojď, něco dobrýho. Co to je? To je něco špatného, lidi. No tak to je nějaký špatný. To se ani do týmu nebudu dávat. Napište mi do komentářů, kolik máte hodnocení v jako FC Mobile, jestli to někdo z vás hraje. A 25 gemů. Jo, a za ty gemy si můžete kupovat jakože nějaký ty balíčky, jo? A určitě vám to doporučuju. Jo, a tohleto je asi vše pro dnešní video a zatím čau.